Časy strávené láskyplnou hrou s milovaným dítětem ve vodě patří mezi nejkrásnější chvíle. Nějaký čas potrvá, než se naučíme s dítětem správně pracovat a přitom s ním láskyplně komunikovat. Jedině díky pravidelnému tréninku si vysloužíme jeho naprostou důvěru i spolupráci. Postupujeme vždy velmi pomalu a citlivě. Do všeho jdeme spolu v těsné blízkosti. Vše se naučíme trpělivým opakováním. Nejdříve však musíme pracovat na sobě, abychom mu mohli být ve všem vzorem a také mu dokázali zajistit dostatečný pocit jistoty a bezpečí při všech aktivitách. Jedině tak nám důvěřuje, soustředí se, spolupracuje a učí se novým dovednostem. V bezpečné a láskyplné náruči takto důvěryhodného rodiče postupně zvládne i ty nejtěžší dovednosti s úsměvem.